Holky a kluci z celé Moravy se mohli zúčastnit talentové soutěže Moravia Talent. Jak proběhlo první kolo a kdo postoupil do sobotního finále ve Zlíně, se dozvíte z reportáže studentů střední filmové školy Zlín. Do letošního ročníku Moravia Talentu se přihlásilo téměř 200 soutěžících. Soutěžilo se ve čtyřech různých kategoriích. Do finálového kola postoupilo celkem 24 soutěžících, které vybrala odborná porota. Na této soutěži je super, že to nekončí jen vítězstvím v jeden den, ale mohou si vystoupit na festivalu Holešovská regata před velkým publikem. Finále této soutěže se uskuteční 30. května opět ve Zlíně. Pro zprávičky Zbyněk Rohlík, Zlín.